Česká televize uvádí francouzský koprodukční dokumentární cyklus. Tato rozžhavená koule je naše Země před 4 miliardami let. Alespoň takto si ji někteří vědci představují. Příčinou jejího stavu byla pravděpodobně srážka s velkou planetkou. Po tomto strašlivém nárazu se miliony tun horniny změnily v rozžhavené páry a z povrchu modré planety zmizela veškerá voda. Dnes krůček po krůčku objevujeme, jak tato děsivá událost ovlivnila náš původ. Před 2 miliardami 200 miliony let byla celá naše planeta pokryta ledem. Tato doba ledová trvala několik milionů nebo dokonce desítek milionů let a zahubila prakticky všechen život na Zemi. Potom znovu přišel oheň. Před 250 miliony let vulkanické erupce gigantických rozměrů roztrhaly zemskou kůru a přetvořily náš svět k nepoznání. Během této katastrofy vymizelo více než 90% veškerých forem života na Zemi. Život na naší planetě byl několikrát ohrožen natolik, že hrozil jeho úplný zánik. Teprve v poslední době začínáme poznávat, že tyto katastrofy byly ale zároveň příčinou důležitých kroků v procesu evoluce, které z nás učinili to, co dnes jsme. Je velmi pravděpodobné, že to byla právě pradávná doba ledová, která způsobila, že se z našich mikroskopických předchůdců vyvinuly větší formy života. Podle některých teorií zase éra gigantických sopečných erupcí vedla naše vzdálené předky k tomu, aby chránili mláďata ve svém lůně. Za svou existenci na Zemi vděčíme mnoha strategiím, které umožnily našim dávným předchůdcům vzdorovat obrovským katastrofám, jež ničily tuto planetu. A přežít je. Tuto historii dnes teprve začínáme podrobněji poznávat. Zázračná planeta 2. Bouřlivá planeta, tajemství naší minulosti. Na začátku naše Země vypadala zcela jinak, než jak ji známe dnes. Před 4 miliardami 600 miliony let ji zahalovala silná vrstva mraků. Skrze atmosféru, která byla mnohem hustší než dnes, pronikaly k zemskému povrchu jen paprsky z červené části spektra. Nenašli byste zde žádné kontinenty. Téměř celá planeta byla pokryta oceány. Dalším důležitým rozdílem byla její velikost. V porovnání s dnešní Zemí byla 10krát menší. Také sluneční soustava vypadala úplně jinak. Země obíhala kolem Slunce spolu s dalšími protoplanetami přibližně stejné velikosti, kterých zde bylo celkem asi 20. Dnes jsou v této části sluneční soustavy pouze 4 planety: Merkur, Venuše, Země a Mars. Před 4,5 miliardami let tu ale byla doslova tlačenice. Jak se vlastně Země stala tou modrou planetou, jak ji známe dnes? Díky superpočítačům japonské astronomické observatoře se skupině profesora Eiichiro Kokuby podařilo rekonstruovat historii této změny. Zhruba 10 milionů let kroužilo 20 protoplanet v poklidu kolem Slunce.
Jednoho dne však vliv všech společných gravitačních sil začal narušovat jejich oběžné dráhy, což vedlo k prvním kolizím. Srážky byly tak prudké, že se vždy dvě protoplanety spojily dohromady. Vzniklo nové kosmické těleso, jehož velikost se rovnala součtu obou protoplanet. Velikost současných planet vychází z počtu srážek, které předcházely jejich zrod. Jedna nebo dvě protoplanety stačily na vznik Merkuru. Venuše je pravděpodobně výsledkem 8 srážek. Mars byl snad jedinou protoplanetou, která se všem těmto kolizím vyhnula. Co se týče Země, ta zřejmě prošla více než 10 takovými srážkami. Ta poslední byla bez pochyby nejnádhernější. Planeta, kterou sledujeme, už téměř vypadá jako současná Země. Je výsledkem spojení několika protoplanet. Nyní se blíží poslední protoplaneta, která celou sérii srážek uzavře. Náraz byl tak silný, že do vesmíru vymrštil obrovskou masu rozstavené horniny. Gravitační síla pak přitáhla většinu této hmoty zpátky na povrch planety. Jelikož nedošlo k čelní srážce, část rozstavené horniny se dostala dál od Země a začala kolem ní kroužit. Při pohledu z povrchu planety musela vypadat jako obrovský prstenec, podobný těm, které dnes vidíme kolem Saturnu. Kroužící úlomky se postupně spojovaly, až nakonec vytvořily jediné kosmické těleso. Tímto způsobem se asi zrodil náš věrný souputník Měsíc. Systém Země-Měsíc, který dnes známe, vznikl v důsledku celé řady srážek gigantických rozměrů. Kdyby se poslední dvě protoplanety srazily jiným způsobem, velikost planety, která by vznikla, by byla úplně jiná. Mohla by být třeba jen poloviční, nebo naopak až 2krát tak velká. Současná hmotnost Země je výsledkem řady v podstatě náhodných událostí. Impozantní velikost se ale stala jedním ze základních předpokladů vzniku života na jejím povrchu. K tomuto závěru alespoň dospěli vědci studující našeho nejbližšího nebeského souseda Mars, rudou planetu. Poslední planetární výzkumy dokazují, že kdysi byl na Marsu oceán. Vzhledem ke své vzdálenosti od Slunce měla rudá planeta alespoň teoreticky skvělé předpoklady pro udržení života. Mars se ale v době formování planet nijak nezvětšil. V důsledku toho měl příliš malou přitažlivost, aby udržel hustší atmosféru a oceán. Kdyby se naše planeta nezvětšila do dnešní velikosti, její krajina by dnes vypadala stejně prázdně a opuštěně jako povrch Marsu. Hmota navíc, kterou Země získala v období svého růstu, zvětšila její gravitační sílu. Proto si také udržela oceány až dodnes.
Život se nejspíše zrodil právě zde, v hlubinách oceánu. Jak ale první formy života na naší planetě vlastně vypadaly? Kdo byli naši nejvzdálenější předchůdci? Odpovědi na tyto otázky přicházejí ze Země, jejichž 80% plochy je celoročně pokryto ledovcem. Z Grónska. Zde, nedaleko Isui, což znamená místo, kde končí Země a začíná led, byla objevena jedna z nejstarších geologických formací naší planety. Tento masív je starý víc než 3 miliardy 800 milionů let. Rozkládá se na ploše 4x35 kilometrů. Komplex černých hornin je na světě zcela ojedinělý. Isua je jediným místem, kde můžeme studovat tak starou geologickou formaci na větší ploše. Byly zde objeveny nejstarší dosud známé pozůstatky života na Zemi. Tento mimořádný objev se podařil doktoru Miniku Rossingovi. To je ta skála. Tady se můžeme ohlédnout 3 miliardy 800 milionů let zpátky. Je to nejstarší místo na povrchu Země, které dnes můžeme spatřit. Na malém skalním výchozu, velkém asi 1 metr čtvereční, je 30 cm široký tmavý pruh, který přitahuje pozornost vědců z celého světa. Najdeme tu totiž nejstarší dosud nalezené známky života na naší planetě. Rozpoznat zkamenělé pozůstatky našich nejvzdálenějších předchůdců pouhým okem je však nemožné. Černá hornina na rozdíl od šedivé obsahuje uhlík a tento uhlík pochází z živých organismů. Při zvětšení elektronovým mikroskopem můžeme pozorovat velké množství černých skvrn. Jsou to částečky tvořené uhlíkem. Jejich analýza bez nejmenších pochybností prokázala, že byly stavebním materiálem organismů žijících před 3 miliardami 800 miliony let. Podle doktora Rossinga měřili sotva 1/10 milimetru a podobali se dnešním bakteriím. Podrobné studium samotné horniny přineslo několik poznatků o způsobu jejich života. Všechny tmavší rovnoběžné vrstvy na povrchu této horniny byly vytvořeny nahromaděním prachových částic a bakteriálních těl na mořském dně. Vrstvy jsou rovné, protože toto místo bylo chráněno před vlněním i mořskými proudy. Z toho vyplývá, že před 3 miliardami 800 miliony let tvořila zdejší oblast místo klidu a míru na dně oceánu, několik set metrů pod vodní hladinou a daleko od pobřeží. V hloubkách tohoto dávného oceánu se už pohybovaly živé organismy. Mořská voda jim zřejmě poskytovala živiny nutné pro přežití, stejně jako uhlík, z něhož byly tvořeny pevné části jejich těl. Toto je nejstarší místo na světě, kde můžeme sledovat procesy, které probíhaly na povrchu Země. A přestože je nejstarší, už na něm nacházíme známky života. Takže život existoval na Zemi tak dlouho, kam jsme schopni v čase dohlédnout zpátky. Z toho se dá usuzovat, že život na Zemi vznikl už před 4 miliardami let, kdy se tvořily první oceány.
Toto jsou pozůstatky nejstarší známé formy života na naší planetě. Hmatatelné důkazy o vzniku života, který se objevil v mořských hlubinách. V oceánu pokrývajícím planetu, která byla dostatečně velká, aby si jej udržela. Byl to začátek dlouhé evoluční cesty, jež po 4 miliardách let vedla ke vzniku soudobého člověka. Na této cestě ale život čekala řada těžkých zkoušek. Jedna z nejtěžších přišla z kosmu. Ve sluneční soustavě se stále pohybovalo velké množství těles, samozřejmě podstatně menších než planety. Gravitační síla Země, která na jednu stranu byla nyní dostatečně velká, aby na jejím povrchu mohl vzniknout život, na druhou stranu přitahovala stále větší počet planetek. Množství energie, které se uvolní při nárazu většího kosmického tělesa na povrch Země, je jen stěží představitelné. Jsme v národním parku Landmark v Arizoně na místě zvaném Meteor Crater, které je známo také pod jménem Beringerův kráter. Obrovský impaktní kráter o průměru 12 metrů zde vznikl po dopadu vesmírného tělesa před asi 50 000 let. Jak velké toto těleso bylo? V létě roku 2003 se tu sešla asi 100 lidí z mnoha různých míst ve Spojených státech, aby zde uspořádali oslavu. Okay, folks, everyone move about 10 paces to your right. Všichni jsou to členové jedné velké rodiny, která se tady shromáždila, aby oslavila 100. výročí koupě kráteru jejich společným předkem Danielem Beringerem. Daniel Beringer byl úspěšný podnikatel, který koncem 19. století vydělal v důlním průmyslu velké jmění. V roce 1903 koupil tento kráter, neboť byl přesvědčen, že velký meteorit, který jej vytvořil, tu po sobě musel zanechat velké množství železa a niklu. Když můj dědeček vystoupil na okraj kráteru, představoval si, že objekt, který tuto obrovskou díru udělal, musel být velký alespoň jako polovička průměru kráteru, což je víc než půl kilometru. Byl přesvědčen, že tu musí být miliony a miliony tun niklu a železa, které by se daly prodat a vydělat na tom miliony dolarů. Beringer se rozhodl investovat do zahájení důlních prací obrovskou sumu peněz, která odpovídala téměř 10 milionům euro v dnešních cenách. Použil všechny dostupné prostředky, aby dno kráteru prozkoumal. Přesto zde nenašel ani železo, ani nikl. Pátral po těchto kovech téměř čtvrtstoletí, dokud se neobjevil článek, který ukončil jeho velký sen. V tomto článku se tvrdilo, že objekt, který kráter vytvořil, neměl větší průměr než několik desítek metrů. Pro Beringera to bylo hořké zklamání. Krátce poté, co se musel vzdát svého projektu, zemřel na srdeční infarkt. Myslím, že i já bych při pohledu na tak velký kráter udělal stejnou chybu. Člověk má pocit, že to, co jej vyhloubilo, muselo být něco obrovského. Dopad meteoritu o tak malých rozměrech, jako má tato ohraničená plocha, vytvořil kráter o průměru víc než kilometr. Vědci se domnívají, že se před 4 miliardami let se Zemí srazil mnohonásobně větší objekt. Byla to planetka o průměru 10 000krát větším, než měl Beringerův meteorit, a její hmotnost byla větší asi bilionkrát. Doktor Norman Sleep ze Stanfordovy univerzity spolupracuje s doktorem Kevinem Zahnlem z NASA. Studují dopady vesmírných těles,
která se srazila se Zemí před 4 miliardami let. Na naší planetě intenzivní tektonická činnost a eroze stopy po nejstarších kráterech už dávno smazaly. Na Měsíci žádná tektonická aktivita neprobíhá. Jeho povrch proto uchoval pozůstatky i těch nejstarších srážek. Oba vědci doufají, že z poznatků získaných jejich studiem budou schopni odhadnout počet takových dopadů i na povrch Země. Když vzali v úvahu rozdíly ve velikosti a v přitažlivé síle obou těles, vyšlo jim, že na Zemi muselo dopadnout 25krát víc planetek než na Měsíc. Asteroidy, které se na nás řítí, nikdo neřídí. Vzhledem k tomu, že Země je větší, je jasné, že na ní dopadají mnohem častěji. Je to stejné, jako když lesem prochází parta opilých lovců. Jelena trefí určitě častěji než zajíce. Spočítali jsme velké krátery na Měsíci a potom jsme to převedli na velikost Země. Vyšlo nám, že Země byla zasahována planetkami o průměru až 500 kilometrů. Zde jsou výsledky jejich výpočtů obsahující velikost planetek a pravděpodobnost střetu s nimi. Ukazují, že se Země mohla až 6krát srazit s planetkou o průměru větším než 500 kilometrů. Když dorostla do současné velikosti, stal se z ní obrovský magnet, přitahující velká nebeská tělesa. Pokud se objekt o průměru 500 km a rychlosti 20 km za sekundu najednou za pouhých 20 sekund zastaví, způsobí obrovský výbuch, neboť se uvolní všechna jeho kinetická energie. Kdybyste byl mikrobem v počátcích sluneční soustavy, určitě by pro vás bylo lepší založit si podnik na Marsu, než se o to pokoušet na Zemi. Zkusme si představit, jak asi střet takové planetky se Zemí vypadal. Rekonstrukce byla provedena na základě nejnovějších poznatků geofyziků. Aby bylo jednodušší představit si rozsah katastrofy, zvolili jsme současnou velikost Země. Například největší japonský ostrov má na délku méně než 500 kilometrů. Jako místo dopadu jsme vybrali střed Tichého oceánu mezi Japonskem a Austrálií. Rychlost pádu planetky je 72 000 kilometrů za hodinu. Vzhledem k její obrovské velikosti se zdá, jako by se všechno dělo zpomaleně. Náraz by byl následován fenoménem, kterému říkáme tsunami v zemské kůře, vlnami podobnými dmutí, které by do hloubky desítek kilometrů zasáhly nejen kůru, ale i zemský plášť. Hladina oceánu se vzedme snad až do 4 kilometry vysoké vlny, jak označuje bílá linie. Každý z těchto žhanoucích úlomků je kilometr dlouhý. Japonské souostroví je zničeno během několika okamžiků. Vysoko nad atmosféru, tisíce kilometrů nad zemský povrch, byly vymrštěny obrovské kusy horniny, které po čase spadnou zpátky na Zemi jako gigantické bomby. Na okraji kráteru se vytvoří mohutné horské pásmo vysoké 7000 metrů. Kráter samotný je propast široká 4000 kilometrů.
To všechno proběhne během několika sekund po dopadu. Aby vědci mohli zrekonstruovat pořadí a charakter těchto událostí, požádali o pomoc správce největší databáze impaktových experimentů na světě v NASA. Okay. Tato nádrž naplněná vodou bude simulovat chování oceánu v okamžiku dopadu. 6 mm hliníková kulička bude napodobovat planetku. Do vody narazí rychlostí 20 000 km za hodinu. Úžasné, prostě úžasné. Dopad malé 6 mm kuličky způsobil v kubickém metru vody v nádrži obrovskou spoušť. Skutečné následky ztráty kinetické energie v okamžiku dopadu je však možné podrobně sledovat jen na zpomalených záběrech. V tomto případě bylo snímáno 6 000 obrázků za sekundu. V okamžiku nárazu se rychlost kuličky prudce snižuje. Většina kinetické energie nashromážděné v projektilu se přeměňuje v teplo. Vysoká teplota způsobí okamžité vypaření obrovského množství vody. Když planetka narazí do povrchu Země, materiál v místě dopadu se zahřeje na teplotu 4 až 6 tisíc stupňů Celsia. To je přibližně teplota, kterou má povrch Slunce. Pokus, který připravili pracovníci Hokkaidské univerzity, nám umožní sledovat chování meteoritu a horninového podkladu v místě dopadu, kde je prostředí vystaveno tak vysoké teplotě. Vzorek horniny o průměru 5 mm má podobné složení jako meteorit. Teplota ve vzduchoprázdné komoře přístroje se bude postupně zvyšovat na více než 2000 stupňů. Při takové teplotě začíná vzorek tát a objevují se na něm vzduchové bubliny. Hornina, podobně jako voda, dospívá do bodu varu. Potom se promění v plyn. Prostě se vypaří. Vzniklá splyněná hornina se začne neobyčejně rychle šířit. A to tak rychle, že během krátké doby zahalí celou planetu. Když dopadne na povrch Země, tak velké těleso nezničí jen oblast, kterou dopad postihne. Hlavním zabijákem je veškeré to teplo, které se vytvoří v atmosféře a kolem ní. Gigantický trichtýř, který se zvedl nad kráterem několik sekund po dopadu, je tvořen parami ze splyněné horniny. 10 miliard megatun horniny proměněné během několika okamžiků v páru obrovským žárem, který při dopadu vznikl. Když pára vystoupí do kulminačního bodu, vytvoří tvar kopule a začne klesat zpátky. Současně se obrovskou rychlostí šíří do všech stran. Sotva 3 hodiny po dopadu do oceánu se obrovitý příval splyněných hornin přiblíží k Himálaji. Má teplotu 4000 stupňů Celsia a řítí se rychlostí 300 metrů za sekundu.
Sníh se okamžitě vypaří, aniž by prošel tekutým skupenstvím. Oblak par nyní dospěl až k řece Amazonce. Je to vzhledem k místu dopadu na protilehlé straně zeměkoule. Intenzivní žár vyvolává samovolné vzplanutí. Během zlomku sekundy je džungle v plamenech. - 24 hodin po dopadu planetky je celá planeta zahalena mračnem par o nesmírně vysoké teplotě. Mračno zahalí zemský povrch na téměř celý rok. Ani oceány, kolébka života, nebudou ušetřeny. Když mrak z plyněných hornin pokryje zemi, hladina oceánu začne doslova bublat. Teď už se oceán vaří. Nesmírně rychlé odpařování bude snižovat vodní hladinu rychlostí 5 cm za minutu. Všechny oceány zmizely. Zbyla tu po nich jen sůl. Ale i ta se rychle vypaří. Mořské dno je nyní úplně holé. Jeho povrch je vystaven tak vysoké teplotě, že se horniny brzy začnou tavit. Jeden měsíc po dopadu planetky. Takto podobně by vypadala naše Země pod oblakem par. Po srážce s planetkou o průměru 500 kilometrů by na celé Zemi nezbyla ani kapka vody. Kdyby k něčemu takovému došlo, vymizely by z povrchu zemského, aspoň teoreticky, všechny formy života. Přesto jsme tady. Jak to? Velmi dlouho byli vědci přesvědčeni, že kdyby na naší planetě došlo k totálnímu vypaření vody, znamenalo by to zánik života. Evoluce by musela začít znovu. V dnešní době však stále více a více odborníků dospívá k přesvědčení, že některým formám života se tyto děsivé katastrofy podařilo přežít. Nedávný výzkum, který provedli v Novém Mexiku, tyto teorie podporuje. Tato pláň pokrytá solí je vyschlé slané jezero. Před 250 miliony let byla celá oblast zatopená vodou. Skalnaté podloží se zdvihlo a jezero vyschlo. Voda se odpařila, zůstala tu jenom sůl. Jeden vědec je přesvědčen, že k tomu došlo relativně nedávno. Začal proto studovat, jaký vliv to mělo na tehdejší mikroorganismy. Doktor Russell Vreeland pracuje jako mikrobiolog na Westchesterské univerzitě. Zjistil, že úložiště radioaktivního odpadu nedaleko Solného jezera poskytuje pro jeho výzkum ideální podmínky.
V podzemních prostorách tu jsou uloženy rukavice, nástroje a další předměty používané při výrobě nukleárních zbraní. Sklad je přímo uprostřed vrstvy tvořené krystalickou solí. Je mocná téměř 1000 metrů a vznikla při odpařování mořské vody. Krystaly soli mají tendenci se v průběhu času zvětšovat. To znamená, že za několik století bude radioaktivní odpad zcela obalen silnou vrstvou soli. Jestliže dokáže sůl izolovat jaderný odpad, proč by nebylo možné, že podobným způsobem v sobě uvěznila i pradávné mikroorganismy? Doktor Vreeland začal zkoumat krystaly, které se vyskytují v hlubinách úložiště. Tento labyrint chodeb a úložných prostor tvoří velké podzemní město, jehož stěny, stropy a podlahy jsou tvořené vrstvami soli. Každá část úložiště je oddělená systémem automatických vrat. Doktor Vreeland odebírá vzorky z různých částí podzemního města. Na nedostatečný výběr vhodných míst si rozhodně nemůže stěžovat. Krystaly soli jsou všude. Podle mého názoru se jedná o velmi dobrý příklad, protože tu máme výborně definované a známé vrstvy. Každá z nich obsahuje malinké kapičky vody Permského oceánu, které byly uvězněny uvnitř těchto krystalů po dobu 260 milionů let. Pro doktora Vreelanda je každý krystal vzácný jako diamant. Uvnitř jednotlivých krystalů je možné najít miniaturní kapičky tekutiny. Je to mořská voda, která zůstala uvězněná v soli, krystalizující před 260 miliony let. Díky neobyčejné pevnosti a nepropustnosti stěn krystalu je zcela izolována od okolního prostředí. Doktor Vreeland vyvrtal do krystalu několik drobonkých otvorů a odebral obsah těchto miniaturních uzavřenin. Když jej začal zkoumat, dospěl k ohromujícímu nálezu. Objevil v něm totiž dokonale zachované mikroorganismy. Čekalo ho ale ještě větší překvapení. 4 měsíce je držel v živném roztoku a jednoho dne se mikroby začaly dělit a množit. Ožili po spánku dlouhém 260 milionů let. Bakterie, které jsme našli v krystalu, nebyly ani živé, ani mrtvé. Byly ve stádiu anabiozy, což je něco jako zimní spánek nebo vegetativní stav, kdy bakterie nic nedělají, jen leží a čekají. Nejúžasnější na tomto stavu je, že nepotřebují žádné živiny, nevytvářejí žádné odpadní látky, prostě jen čekají, až se zase objeví vhodné podmínky pro jejich oživení. Když se moře začalo vypařovat a sůl krystalizovala, mikroorganismy v nich zůstaly uvězněné. Tam měli největší naději na přežití. Život je velmi odolný. Aby prodloužil svou existenci, dokáže si najít ta nejnepravděpodobnější místa. Podle doktora Vreelanda je odolnost základní vlastností života jako takového. Je úžasné, jak je život houževnatý. Když už se tady objevil, když už se zde vyvinul, přečkal několik katastrofálních událostí, které tuto planetu téměř sterilizovaly. Období globálního vypaření oceánů před 4 miliardami let však vedlo k mnohem větší destrukci, než je vysušení moří. Teploty byly tak vysoké, že se nevypařila jen voda, ale také sůl z mořského dna.
Bílkoviny, které jsou základními stavebními kameny života, se začnou rozpadat při teplotě 150 stupňů Celsia. Jak tedy mikroby mohly takové podmínky přežít? Výzkumné skupině doktora Sleepa se podařilo najít na tuto otázku odpověď. Mikroby přežily v prostředí, které leželo ještě hlouběji než solné krystaly. Obrázek znázorňuje rozložení teplot pod zemským povrchem. Teplo vychází z nitra země, proto místa nejhlouběji pod povrchem nebo poblíž sopek jsou nejteplejší. Čím je místo blíže povrchu, tím je teplota nižší. V oblasti znázorněné zeleně teplota nepřesahuje 100 stupňů, v modré není vyšší než 50 stupňů Celsia. Pokud organismy zůstávají v modré oblasti, jejich bílkoviny nejsou nijak ohroženy. Po vypaření veškeré vody stoupla teplota mořského dna na 2000 stupňů a teplo se šířilo do hlubších vrstev. Aby doktor Sleep mohl propočítat, jak hluboko dospělo, použil několik vhodných parametrů, jako je například postup tepla horninovým podložím. Máme tu starou chladnější kůru, kterou prostupuje žár po dopadu. Nahoře už je vidět fuksiová barva. Ano. Teplo se šíří pomalu, ale jistě, rychlostí 1 metr za rok. Tato simulace ale přináší překvapivé zjištění. Ohřívají se jen oblasti blízko zemského povrchu. I 10 000 let po dopadu planetky přetrvávají modré zóny. Všechny organismy, které žijí dostatečně hluboko pod povrchem země, řekněme 1 až 2 kilometry, budou celkem v bezpečí. Žár nepůsobí dostatečně dlouho, aby pronikl až do takové hloubky. Je to něco podobného, jako když pečete krůtu. Nemůžete ji upéct za 1 minutu, ani když rozpálíte troubu na tu nejvyšší teplotu. Uvnitř bude stále studená. Může ale život existovat několik kilometrů pod zemí? Odpověď na tuto otázku už zjistili vědci v Jihoafrické republice. Toto je jeden ze zdejších zlatých dolů. Nejhlubší šachta má dno v hloubce 3500 metrů. V jihoafrických dolech se každý rok vytěží 400 tun zlata, které má na trhu cenu 4 miliard euro. Tato čísla názorně vysvětlují, proč nejhlubší doly, které kdy člověk vyhloubil, jsou právě tady. Hlavním zájmem je samozřejmě těžba. Některé z dolů jsou ale využívány i pro vědecké výzkumy, jejichž cílem je studium podzemních mikroorganismů. Předtím, než byla vyhloubena tato šachta, si všichni mysleli, že v podzemí najdou pouze svět minerálů. Nikoho ani nenapadlo, že by zde mohl existovat život. V takovýchto hloubkách je životně důležité pravidelně kontrolovat hladinu metanu, který proudí do chodeb puklinami ve skále. Kdyby se jeho koncentrace příliš zvýšila, mohlo by dojít k výbuchu. V hlubinách tohoto světa ticha a stínů vědci objevili nepopiratelné důkazy, že i v takovýchto podmínkách existuje život. Voda prosakující z hornin se třpytí na stěnách. Ty jsou pokryty silným bílým a černým povlakem. Je to organická vrstva, tvořená různými druhy bakterií. Mikrobiologické vyšetření prokázalo přítomnost druhů, které jsou na povrchu zcela neznámé.
Přestože to v tomto prostředí vypadá jako zbytečné, mají i geny pro využití kyslíku. Je to důkaz, že sem tyto mikroorganismy pronikly kdysi dávno z povrchu. Puklinami v hornině postupovali stále hlouběji dolů, až se dostali do tohoto zvláštního prostředí. I v něm ale byli schopné přežít. Kdysi dávno si lidé mysleli, že život existuje jen asi metr pod zemí. Díky výzkumu v tomto dole dnes ale už víme, že živé organismy mohou žít i ve více než 3kilometrové hloubce. Kdybychom získali přístup do jiných prostředí ve velkých hloubkách, je jisté, že i tam bychom našli živé organismy, které by měly podobné vlastnosti jako tyto. Tento podzemní svět je velkou zásobárnou života. Když se před 4 miliardami let poprvé objevil na Zemi život v oceánech, okamžitě se začal šířit různými směry. Některým formám života se přitom podařilo dostat hluboko pod zemský povrch. V období totálního vypaření oceánů byl bez pochyby zlikvidován veškerý život na povrchu. Organismy, které našly útočiště hluboko pod zemí, však přežily. Na určitou dobu se naše planeta změnila v rozpálenou kouli. Po prvním roce se ale horninové páry rozptýlily a teplota začala pomalu klesat. Po 1000 letech voda, která se vypařila z oceánu, začala znovu kondenzovat. Vytvořily se mraky a spustil se déšť. Prudké lijáky podobné těm v dnešních tropických oblastech plnily oceány. V té době žilo hluboko pod zemským povrchem velké množství bakterií. Déle než 2000 let s občasnými přestávkami pršelo. Oceány se znovu zalily vodou. Na Zemi bylo stejně vody jako na začátku. Na povrchu naší planety se obnovil podmořský svět. Některé mikroorganismy žijící hluboko pod zemí zřejmě toto prostředí, na které se adaptovali, opustili a začali znovu osídlovat obnovený oceán. Přes své mikroskopické rozměry se vydali dobývat nová teritoria. Znovu tak roztočili kolo evoluce, která po cestě trvající 4 miliardy let dospěla až k nám, lidem. V dobách, které následovaly, život směřoval dál do neznáma a znovu vstupoval do nových fází evolučního procesu. Ani lidé se nenechali svými vzdálenými předky, obdařenými bojovným duchem, zahambit. Zhruba před 2 miliony let se odněkud z Afriky člověk vydal na dlouhou cestu. Opustil starý kontinent a pokračoval do Evropy a Asie.
před 10 000 let dosáhl jižního cípu amerického kontinentu. Pevniny byly dobyty. Potom lidstvo zaměřilo svou pozornost i na moře a oceány. Před 3000 let na jednoduchých vorech či kánojích lidé opustili Asii a přistáli na ostrovech v Melanésii a v Polynésii. Před 1000 roků dopluli na Havajské ostrovy, na Velikonoční ostrov, Nový Zéland a další tichomořské ostrovy. Člověk osídlil téměř každý kout souše. Lidstvo se v dnešní době vydalo ještě dál k novým horizontům. My, lidé, jsme zdědili houževnatost prvních bakterií, které přežily období úplného vypaření oceánů. Sdílíme s nimi nezadržitelnou sílu života, která nás žene stále dál a dál. Připravili dramaturg Dušan Jurčík, vedoucí dramaturg Václav Kvasnička, překlad Ivan Kušjak, odborná spolupráce docent Zdeněk Kukal a doktor Rudolf J. Prokop, zvuk Kamil Příhoda a Alena Veverková, produkce Miloš Kostner a Kateřina Foltová, šéf-producent Vladimír Tišnovský, v českém znění Vladimír Fischer, Radka Stupková, Tomáš Procházka a Michal Gujáš. Režie Tomáš Jančařík. Česká televize 2008.